nyní se dostáváme k bodu změna náplně činnosti výboru pro územní rozvoj a životní prostředí v předloženém znění. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Diskuze není. Děkuji. Prosím, návrhový výbor. Pane předsedající, nejsou pozměňovací návrhy, tudíž můžete dát hlasovat o návrhu usnesení v předloženém znění. Děkuji. Prosím, připravte hlasování. Děkuji. Pro hlasování číslo 24, pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, dva nehlasovali, návrh byl schválen. A nyní se dostáváme k bodu dovolba členů výboru pro územní rozvoj, životní prostředí a kontrolního výboru, nikoli finančního. Protože ta avizovaná písemná nebo avizovaná rezignace nepřišla, takže nejspíš až příští zastupitelstvo. Čili tímto prosím předsedy zastupitelských klubů, aby provedli nominaci, ale vzhledem k tomu, že je další rezignace, tak prosím dávám slovo panu inženýru Balíkovi jako prvnímu. Inženýr Balík, hnutí ano. Já z důvodu zvolení radním rezignuji na funkci člena kontrolního výboru. Ano, děkuji. A nyní dávám slovo Petrovi Ravovi. Za hnutí ano, navrhujem na toto uvolněné místo Ondru Prokopa. Děkuji. Prosím o zaznamenání návrhový výbor. Prosím pana kolegu Farmačku, máte slovo. Farmačka Katarina, do kontrolního výboru navrhujem pana Filipa Millera a pana Andreje Gnipa. Ano, děkuji. Pana kolegu Filipa Millera všichni znáte. Pan Andrej Gnip je obyvatel Prahy 11. Který nějakým způsobem spolupracuje, nebo ne nějakým způsobem, ale je významným členem občanského sdružení rodičů a přátel základní chorovské školy, působí tam a o tam tak byl doporučen ze stran obyvatel pro to, aby se stal členem kontrolního výboru, se svojí nominací souhlasí. A do výboru pro územního rozvoj bude nominovat politické zastoupení někoho? Dobře, kolega Jirava do výboru pro územní rozvoj. Do výboru pro územní rozvoj nominujeme pana inženýra Bíota. Dobře, děkuji. Obyvatel. Děkuji. Dávám slovo návrhovému výboru. Pane předsedající, navrhujeme usnesení tedy upravit s tím, že římská jedna bude, že zastupitelstvo městské části Prahy 11 bere na vědomí rezignaci inženýra Ondřicha Balíka a na člena finančního výboru. S tím, že římská dvě bude tedy... Pane kolego, kontrolního výboru. Tak se omluvám na člena kontrolního výboru, s tím, že tedy o tomto budeme hlasovat samostatně a následně budeme hlasovat, římská dvě volí
nominanty. Ano, děkuji, prosím, připravte hlasování. Ano. Děkuji. Hlasování číslo 25, 29 pro, 1 proti, 2 se zdrželi, 1 nehlasoval, takže rezignace pana kolegy byla přijata. A nyní budeme hlasovat o nových členech výboru pro územní rozvoj a kontrolního výboru. Technická, pan inženýr Korbel. Já se omlouvám, jsem právě neviděl, o čem se hlasuje, jestli budeme hlasovat po jednotlivých jménech, tak jak byli jmenováni na jedno. Jestli se nemýlím, pane kolego, o členech výboru se vždy hlasovalo veřejně a en bloc, takže proto jsem toto neřešil a nedával jsem to na vědomí, bral jsem to jako zaběhlou zvyklost. Takže prosím, připravte hlasování. Tak ještě navrhový výbor. Nyní tedy budeme hlasovat o druhé části usnesení, tedy římská 2 volí za členem výboru pro územní rozvoj a životní prostředí pana inženýra Jana Bílka a paní Miroslavu Bedáňovou, jestli dobře? Bedáňová. Bod 2 tedy bude za členy kontrolního výboru pana inženýra Ondřeje Prokopa, pana Filipa Millera a pana André Dnipa. Byl jako Gustav. Výborně, je to v pořádku všechno, čili prosím, připravte hlasování. Děkuji, hlasování číslo 26, pro 27, nikdo proti, 5 se zdrželo, 1 nehlasoval, čili nominanti byli schváleni zastupitelstvem.